Máme tady Leica TL2, úplně horkou novinku. No, vypadá to úplně nově, ta krabice. Vypadá úplně nově, protože jsme první, kdo ji rozbalujou, tak se pojďme podívat, jak vypadá. Já myslím, že totiž u Leica je strašně důležitý i ten rozbalovací proces. Jako u Apple. Jako u Apple, a já ti ukážu proč, jo. Sleduj. Tadyhle takhle odevřu tohle. To wow. Samo. To je jak dort. To je jak dort. A samozřejmě tady jsou malé magnetky. Aha. Vyndáš krabičku. V té krabičce je krásná Leica TL2. Každý ten kousek je ručně broušený. Zvláštní tadyhle v té krabici jsou dva takové špendlíky, které mají na sobě nápis Leica. Ty špendlíky použiješ tady na tyhle ty dvě záslepky. Vlastně tím špendlíkem vyndáš tu záslepku. A dál potom v balení najdeš přesně se stejným mechanismem popruh. Je gumovej, což ti může a nemusí vyhovovat. Na druhou stranu design teda tady zvládli borci z Audi velmi dobře. Celý ten fotoaparát je dělaný v podstatě jako smartphone, to znamená má zapínací tlačítko, spoušť, tady nějaký funkční tlačítko, který si můžeš nastavit na přehrávání nebo na nahrávání videa, dvě kolečka a všechno ostatní je dotykový displej. Tak se pojďme podívat dál. Tady je šuplík, kde najdeš manuály. Je zase vidět Leica preciznost, tady zkrátka všechno je tak, jak má být. Tak, a potom je tady šuplíček s pěti věcma. A těch pět věcí je pytlíček s adaptérem do zásuvky. Takový pěkný. Pytlíky jsou taky pěkný, jo. Pytlíček s popruhem, gumovým. Pytlíček s USB-C kabelem. Je tady baterka. Něco ještě za chviličku řeknu. A je tady nabíječka. Já ti teďka ukážu, jaký je trik s baterií. Ta baterie, jak vidíš, tak má tady kryt, který je vlastně v barvě toho těla. Můžeš si koupit černou nebo stříbrnou. Takhle se pěkně zacvakne. Díky tomu, že je v podstatě takhle slitá, tak si nemůžeš koupit neoriginální baterii, protože takový nejsou. Vyndává se tak, že tady se za to zatáhne, za tu páčku. Ne, to by si vylomil. Ta baterka tam pořád sedí a drží, takže se musí ještě drobně zmáčknout, aby se odjistila. Dokonce tady na to najdeš takový mechanismus, kterým to funguje. Takže v podstatě, i když náhodou, i když si nemyslím, že by se ti to stalo, nedovedu si představit, že udělám tohle náhodou, ale i kdyby, tak ta baterka ti nevypadne. Takže ten mechanismus je příjemný, designově super. Ale samozřejmě počítat s tím, že neoriginální baterie nejsou k dispozici, pouze originální a ještě musíš kupovat v té dané barvě. Takže baterku bychom měli. Teďka tadyhle je reproduktor, tady je štěrbina na ten popruh, druhá štěrbina na ten popruh. Najdeš tady jenom dvě ovládací kolečka, můžeš si nastavit, co který bude dělat. Sáňky na blesk, tady je velký dotykový displej a když otevřeš ty dvířka, tak tady jsou tři věci. Je tady USB-C port, který se dá použít na přenos dat. Je to USB 3.0 vlastně, nebo 3.1 přenos, takže je to velmi rychlý. Ten port by měl sloužit i pro nabíjení. Mně se na USB-C líbí to, že opravdu jde zasunu takhle i takhle. Je to velmi pohodlný. Tohle to USB-C je určitě budoucnost. Už ho měl Hasselblad, už ho mají některé další fotoaparáty, takže to je super a za to Leicu teda hodně chválím. Za co ji nechválím, je to, že říká, že ten fotoaparát jde nabíjet powerbankou z notebooku a podobně, nebo v autě z cigaretového zapalovače. Mně se to teda nepovedlo. Věřím tomu, že to vyřeší firmérem. Je tady micro HDMI a je tady slot na SD kartu, který je UHS 2. To znamená, že umí ty nejnovější rychlosti až třeba 300 MB za vteřinu. To teda klobouk dolů, protože to pořád má málo kdo. A je to myslím velmi dobrý, když ten fotoaparát zvládá 7 snímků za vteřinu a ty fotíš do RAVu a do JPEGu. Pozor, ještě tady Leica TL nefotí do RAVu, ale do DNG. Ten DNG formát můžeš přečíst rovnou ve Photoshopu nebo v Lightroomu a nemusíš ho aktualizovat. Jo. Já jsem, teď ta Leica TL vyšla v podstatě v pondělí, my jsme ji hned dostali druhý den na test a já rovnou strčím kartu s DNGčkama do Lightroomu a rovnou to čte. U některých jiných výrobců pořád Adobe nemá vyřešený RAVy. Já musím fotit do JPEGu, abych vůbec se podíval, co ten foťák umí. Takže to je tahle věc. No a samozřejmě, že ten fotoaparát dneska umí 4K video.
tam se ta rychlost té karty rozhodně pozná. Umí 4K při 30 snímcích, což je dobrý, umí Full HD a umí Slow Motion, takže dokáže dělat 120 snímků za vteřinu. To je taky hezký, takže dovedu si představit, že TL2 bude mít v ruce mnohem víc lidí než původní TL-ko nebo T-čko. Dokonce trošičku je změněný ten grip, který se teďka příjemně drží, schválně zkus, ale je to docela, i když to nevypadá, je to masivní kus hliníku, tak se docela dobře drží. Jo. No a teďka v podstatě celý ten fotoaparát se ovládá přes dotykový displej, to znamená, tady máš režim, v kterém fotíš, tady je celý nastavení, ty si můžeš udělat vlastní menu, kde si naklikneš, co tady chceš. Funguje to jako na Androidovém tabletu nebo na iPhoneu. Tady si zkrátka přikliknu, že tady chci používat GPSku a budu tady mít GPSku vyřízeno. Swipenutím zleva doprava přepínáš do videorežimu a zase zpátky. A můžu si tady nastavit dvě kolečka. Jedno kolečko já tady mám nastavený třeba na ISO, druhý kolečko je nastavený na clonu. Takže pokud si nasadíš objektiv, tak můžeš potom řešit, jakou clonu použiješ. Co mě ovšem trošku dostalo, je, že když vlastně vybereš clonu a vybereš si ISO, tak už nemůžeš jakýmkoliv způsobem rychlým měnit třeba kompenzaci expozice. Mm-hmm. To znamená, že... To by chybí třetí kolečko. Mně chybí třetí kolečko, anebo nějaký jednoduchý systém, jakým způsobem bych mohl vlastně si ten obrázek trošku potmavit nebo posvětlit, protože potřebuju třeba vytáhnout si z toho víc ze stínu. Jo? Určitě bude pár lidí, kteří si ho kopí kvůli designu a kvůli tomu, že bude dělat velmi dobrý fotky. Hmm. Řekl bych, že i dobrý video. Není o tolik dražší než konkurence, takže já si myslím, že má celkem světlej zítřek. Já si myslím, že má hodně našlápnuto, že ta TL2 fakt mě překvapila. Osobně mě překvapilo těma parametrama. Ostatně můžete se podívat i na to, co jsme natočili nebo nafotili, jak to vypadá. Já bych jenom řekl, že Leica, tak jak jsem měl M-ko, jak jsem měl T-čko a další, tak Leica neustále pracuje na firmwarech, takže když se teď budeme bavit o rychlosti ostření, možná, že ten fotoaparát nebude úplně nejrychlejší, ale během měsíce Leica vydá update firmwareu, který to vyřeší, no? Takže já bych se toho úplně nebál, jsou tam věci, které dotáhnout musí, jako například to nabíjení USBčkem, to říkají dokonce sami na stránkách, že to má fungovat, takže by to fungovat mělo a nefunguje. To vyřeší. Co je dobrý, rozhodně je, že Leica má svou komunitu, Leica má zkrátka lidi kolem sebe, kteří vědí, proč mají Leicu. Není to, mám Leicu, protože chci mít Leicu, abych měl Leicu, ale vím to, protože to je zkrátka příjemný na používání, nebo zrovna v případě TL-ka je to jak smartphone, je to jako Androidový nebo iOSový. A dost často je to foťák na celý život. Takže nám dejte vědět, co si vymyslíte o Leica TL2, jak se vám líbí, jestli byste chtěli černou nebo stříbrnou. Jestli byste chtěli stříbrný sluneční clonu jako Michal. A dejte nám vědět, jestli jste měli nějakou Leicu T nebo TL, která se vám líbí a kterou byste chtěli.